Teď. Ahoj lidi, já jsem Grums.cz a tímto bych chtěl udělat jakoby první díl na můj let's play z Minecraftu. Nebude to obyčejný let's play, bude to hardcore a nikde nezůstanu prostě nějak extra dlouho, dokud to tam prostě neprozkoumám, tak tam budu. Takže já si založím novou hru, jak vidíte mám tu češtinu. Třeba jako šlo by to i survival, ale dáme si hardcore, ať je to zajímavější. Tak a si dáme třeba moje jméno. Tak. Se omlouvám, jsem trochu nemocnej. Nejsou ve škole. Je nějakých 9 ráno, tady jsem před půl hodinou stával, takže bude takový možná ospalej, no. Takže to generuje. Zítra už do školy půjdu, takže dneska zkusím natočit ráno toho co nejvíc. Natěžím dřevo. To je divný, že mě tady ještě, já tam mám ten mod Tales of Kingdoms, že to tady ještě nenaskočilo. Ta tabulka. Tak. Zatěžím asi stacksu, no to je moc. Půl stacku surového dřeva bude stačit na nějakou dobu. Jo, ještě. Jo, dobrý. Jsem teda nečekal, že to bude taková zalesněná oblast tady. Jsem spíš čekal nějaký hory, kde to bude těžký, jakože sehnat dřevo a takový, ale tak... Že se ubydlím v jeskyni, ale tady tohle je taky dobrý. Jo, tam mám prasata, tak ty jdu hnedka zabít, ať mám maso. Ještě ovce by to chtělo, abych mohl přežít přes noc, no. Když tak budu v noci chodit na zombíky, zatím, než si najdu postel. Tak. Tyjo, vás tady je, tady máte mejdan, ne? Nevím, jak tohle, jestli to bude dobře udělané to video, jo, protože je to, no, moje druhý video, jo. První z Minecraftu teda. Jinak se u nás i moji kolegové, jakoby v tom Toxicraft studiu, tak chystáme prostě mnoho let's playů z různých her. Jo, třeba jste mohli už vidět třeba ten Age of Empires 3. Pak, no bude to hodně. Si nevím teda, jak to budeme jakože časově zvládat, protože se mi toho zdá hrozně moc toho, co máme naplánovaný, ale tak snad to nějak půjde, no.
Tak já si tady natěžím teda asi hodně dřeva, zůstanu tady tak no, 1 noc tady zůstanu, protože tady to se mi moc nelíbí tady, jako. Takhle ten lesnatý biom, já mám radši nějaký velký hory, protože je takový zajímavý. Nebo kráter, kdybych našel, tak tam bych chtěl bydlet možná. Protože v kráteru tam máte dobrý ty suroviny, že tam máte, že on vlastně protíná ty jeskyně a takový. A je tam hodně v tom kráteru těch surovin, takže to je skvělý. Kráva. No, zabíjet tě nebudu. Tak. Tohle jsou louky, tam je les. Já půjdu tamhle. Ještě dodělám tu sekeru, ať se mě ví to. Ať netám sebou dřevěnou sekeru zbytečně. Ještě bych ale mohl si tady udělat ty prasata pozabíjet. Teď jsem slyšel zombíka. Takže tady někde bude jeskyně, ale já ji zatím nějak hledat nebudu. Tak si vezmu sebou. Tak já jdu zabít tam zbytek těch prasat. Nebo jsem si mohl vypěstovat obilí a ochočice. Si je, udělat si nějakou farmu prasečí. Farmář Grums. Vejce. No, slepice zabít nebudu. To jejich maso je divný. Se nelíbí. Tamhle se vesnička. Paráda. Tak jakože myslím, že se jim tam nastěhuju. Hej, fakt že jo. To generování těch vesnic by mohli ale zlepšit, jo. Hlavně ty cesty, protože to je hrůza děs. Jo, dívejte se na to, prostě to jako mám jak sejít. Jo, ty vole. To je prostě na zabití. Mohli by dalšímu updateu udělat, aby mluvili, mě by zajímaly nějaký ty jejich keci. Když tak já tě nechám otevřeno, no. No, pojď ven. A sakra, ty někosli FPSka, trochu lagí. Jakože vesnice ty nějak extra nevyhledávám, protože jsou v podstatě k ničemu. Jediná dobrá věc tady je, že si tady počkáte, až doroste to obilí a vyčarujete to. Debile, šlapeš mi po úrodě. Pardon. To nějak vypípnu. Blbče jeden. Tak, tady. Hele, schválně, jestli jsou jak zvířata, jestli půjdou, když mám v ruce, za mnou, když mám v ruce obilí. Asi ne. Dívej, mám obilí, pojď, hodnej kukuluk, honem. Pojď za mnou, hele, on fakt jde? Tak asi ne. Zlej chlapec. Umři. Wow. Tak si uděláme krumpáč, tady trochu vykutáme. Já zapomněl stopovat čas. No, tak to je jedno. To bude první díl na 2 party, stejně jsem měl v plánu natočit dneska aspoň 3 díly. Tak uvidíme, jak to vyjde. Tak.
No, co bych ještě tak řekl? Jsem se teďka odmlčel. No, nic mě nenapadá, co bych tak řekl k tomuhle. Vážně, omluvte, je to moje druhý video z nějaký hry a první z Minecraftu, takže vůbec nevím. Jo, už vím. Možná budu pro vás točit Tales of Kingdoms mod. Dělal na to Let's Play Minecraft, určitě to 100% ho znáte, a kdo ne, tak nevím. Takže se podívejte určitě na jeho videa, jsou docela jakože hodně dobrý. Studna, jdem se vykoupat. Ne, to je hluboký, tam nejdu. Skončím jako v tom, ta holka v kruhu, jak se jmenuje. No, to je jedno. Tak, tady počorujeme. Možná tady počkám přes noc aj. Tak, tady máme ještě jedno pole. Nešmíruj mě. Tak. Jo, tady. Tak začíná noc. Super, a já nemám postel, takže já budu muset hold celou noc čekat, tak to si fakt nikam na zombiky netroufnu, takže asi to vystříhnu. Končím nahrávání. Nebo víte co, já tímhle pohledem na hezký západ slunce končím tento díl. Tak ahoj a uvidíme se v dalším díle. Tak ahoj.